poradně vám dnes bude radit Gája, která se zabývá sex coachingem. Dobrý večer. Dobrý večer. A mám tady dva dotazy. Ten první je velmi zajímavý. Ahoj, měl bych prosbu. Aktuálně mám dvě partnerky. Obě milují poskytovat orál. Obě lehce zvládají deep throat, čili techniku hlubokého hrdla. Ani jedna ale nezvládne při této technice dýchat. Přitom jsem někde na internetu viděl, že to je možné. Ta žena tam měla v krku strčenou dlouhou pomůcku a i tak vydržela opravdu dlouho. Může se to naučit třeba na sezení při coachingu? Mm-hmm. Já bych možná vzala trošičku tu otázku ještě odjinuť a odpověděla bych obecně i o tom, čeho se týkají mužské fantazie, ano. Protože vlastně v pornografii často vidíme to, co opravdu není realita. Jo? Ono se dá na kameru samozřejmě spousta věcí udělat tak, aby to vypadalo, že žena má v krku třeba řekněme dlouhý předmět. A dlouho ale vydrží. A dlouho vydrží potom třeba při těch praktikách, co se týče běžných pornoscén. Ale jde o to, že ve skutečnosti, když vlastně strkáte něco poměrně hluboko do krku, tak se dochází nejenom k průniku tou trávicí trubicí, která potom vede do žaludku, ale tlačí se i na tu dýchací trubici a pak potom opravdu není dech možný. Takže naučit se dýchat při hlubokém hrdle de facto ani na sezení coachingu, ani jinde nejde a je zcela běžné, že většina žen třeba zadržuje dech. A když jsou méně vzrušené, tak ten dech dokážou zadržet o něco déle. A ono potom je takový paradox, že muži, čím jsou vzrušenější, tím déle mají pocit, že žena vydrží. A pravda je vlastně opak, že ta žena, čím je vzrušenější, tím vyšší má dechovou frekvenci, srdeční frekvenci a tím častěji se potřebuje tedy nadechnout. A tudíž je dobré, aby třeba i partneři měli nějaký signál, jak spolu komunikují, i když teda jeden z nich. A to se netýká teda jenom žen, samozřejmě tahle záležitost i třeba, když je partnerem muž, tak aby spolu dokázali komunikovat i v takové situaci a dát si vědět včas, že teda už je potřeba se nadechnout a mít vlastně ten pocit toho bezpečí i při takovýchhle praktikách. Děkuju.